Tato má prezentace se bude snažit odpovědět na otázku, jakým způsobem si mohu vytvořit film z vlastních nahrávek pořízených buď videokamerou, digitální videokamerou nebo pomocí telefonu, který funkci kamery má k dispozici. Budu se tedy zabývat zpracováním těchto natočených videosouborů pomocí programu Adobe Premiere. Na trhu je mnohem více programů, které zpracovávat video dokážou. Některé z nich jsou dodávané v balíčku společně s videokamerou, některé se dají kupovat, některý software je dokonce i součástí balíčku Windowsu. Budu se zabývat premiérou, protože ji znám, pracuji s ní, jsem s ní spokojený a je to celkem profesionální program, který umí velké věci. Mojí snahou teď bude ukázat vám úplně ty nejzákladnější procedury při zpracování, výběr scén, střih scén, udělání přechodu mezi scénami, případně přidání různých titulků k vašemu videu a potom výsledný export. Nechci se nyní zabývat tím, jak se Adobe Premiere instaluje, k tomu použijte prosím nápovědu buď na stránce adobe.com nebo různá fóra, která se tímhle s tím problémem zabývají. Jen před vlastní instalací, než přistoupíte vůbec ke stažení softwaru, zkuste se podívat na systémové požadavky, a to konkrétně u Premiéry. To budou určitě 4 GB RAMky a potřebné místo na harddisku. Jestliže vlastníte počítač méně jak řekněme 3 roky, tak věřím, že tady tyhle ty požadavky určitě splníte. Ještě si dejte pozor na to, jestli máte 64-bitový systém nebo ne a případně jakou verzi Windowsu. Teď ukazuju požadavky na nejnovější premiéru CS6. Moje prezentace bude udělána na předchozí verzi CS5.5. Nyní tedy přeskočím přímo do bodu, kdy už Adobe Premiere máte nainstalovanou a právě když ji poprvé spustíte nebo kdykoliv ji spustíte, objeví se vám tohle z toho vítací okno, kde buď můžete otevřít už právě rozpracovaný projekt anebo založit nový projekt. My začínáme, proto zakládám nový projekt. Nazvu ho prezentace. Tento soubor prezentace se potom uloží do místa harddisku, který si můžu vybrat tady pomocí tady tohle z toho tlačítka Browse. Jednotlivé soubory, které budou premiérou zpracovány, se potom ukládají do různých míst, která mohu tady také nastavit. V záložce Scratch Disk. Někam se potom ukládá zachycené video, audio, pak zase na jiné místo si mohou ukládat různá renderování, ukázky, jak ukázky videa, tak ukázky audia. Už to mám takhle jednou přednastavené, předpokládám, že i vy toto si jednou přednastavíte, jak budete potřebovat a dále do tohle z toho nastavení nebudete muset sahat. Proto teď v této chvíli nazývám náš soubor prezentace, odklepávám OK. Tak a teď tady vidíme, že nás vybízí program, abychom zvolili přednastavení sekvence. Sekvence je určitý úsek videa, u kratších videí je to zpravidla celé video. Jednotlivé sekvence mohou být různé části, řekněme, filmu, které potom můžeme poskládat mezi sebou. Ale jakmile vy budete stříhat něco jednoduchého, bohatě vám stačí sekvence 1. Pokud vlastníte videokameru Full HD, pravděpodobně si zvolíte jedno z nastavení
tady AVCHD, kde máte možnost buď vybrat formát 1080 řádků anebo 720 řádků. Jestliže točíte Full HD, máte rozlišení svého videa 1920 na 1080, proto se i vybízí, že byste mohli své video zpracovávat právě v tomhle tom rozlišení. Je to každopádně hodně náročné, protože to zabere hodně času procesoru a také velké místo na harddisku. Pro svoje účely teď zvolím 720 řádků. Tady to Ičko a Pčko značí, jestli je obraz prokládaný nebo není. Prokládaný obraz je v televizi, neprokládaný zpravidla asi budete používat, pokud si soubor chcete uložit jen tak na hard disk, případně nahrávat na YouTube. Pro své účely tedy volím 720 Progressive. A tady to číslo ještě za tím Pčkem 2425 značí počet frameů, čili počet snímků v jedné sekundě. Je to tady napsaný i tady, protože v našich zeměpisných končinách používáme systém PAL a ten právě má 25 snímků za sekundu. Volím tedy tuto volbu. Určitě ani videokamera vám nenahrává s jiným počtem snímků než o něch 25 snímků za sekundu. Volím tedy tento preset. Ještě před samotným zpracováním videa si musíme být jisti, že náš počítač má nainstalované všechny potřebné kodeky na zpracování videa. Jestliže dokážete přehrát všechny možné soubory bez problému ve svém průzkumníkovi, tak pravděpodobně ty nejaktuálnější kodeky máte nastavené, pakliže ne, tak bych doporučoval, abyste si do počítače nainstalovali nějaký codec pack, který právě vám všechny potřebné videokodeky poskytne. Takovým možným řešením je třeba nalézt si na serveru slunečnice.cz K-Lite Codec Pack a ten si potom nahrajte. Tak a nyní máme tedy nastartovanou premiéru. Tato uvítací obrazovka, pakliže nezměníme základní nastavení, nás bude vítat vždy při vytvořeném novém projektu. Z čeho se tedy skládá? Skládá se jednak z této části, kam umístíme jednotlivé zdrojové soubory videí, titulků, zvuků, hudby a tak dále. Vše, co potom potřebujeme pro zpracování vlastního videa. Všechny soubory. Potom se skládá z této části. V této části nalezneme zdrojový monitor, kde si máme možnost vybrat určité části našeho videa a ty potom dále umisťovat do této pracovní části. A jakmile je umístíme v této pracovní části, přidáme jim různé efekty, třeba zmíněné titulky nebo přechody, tak potom výsledné video, tak jak bude vypadat, když ho vyexportujeme, tak můžeme jej vidět právě v tomto programovém, této programové části obrazovky, programovém monitoru. Pak tady jsou ještě různé takové pomocné lištičky, nástroje, které pomohou pro vlastní editaci a střih. Tady v této části obrazovky jednak máme možnost procházet obsah harddisku a vyhledávat v něm různé soubory, s kterými potom budeme dále pracovat. Potom je zde informační část a také jsou zde různé videoefekty, přechody a stejně tak i audioefekty a audiopřechody. Nyní tedy započneme s vlastní prací. Pokud startujeme premiéru skutečně poprvé, bude dobré, jestliže ve složce Edit navštívíte záložku Preferences a tady se přednastavují různé volby jak hardwaru, audia,
ukládání na různé disky, jak se premiéra chová k paměti a tak dále. V zásadě v tom základním nastavení, tak jak premiéra byla nahraná, tak častokrát se nemusí vůbec nic z těchto preferencí měnit, ale pak, když naleznete nějaký problém, tak je dobré právě tyto záložky navštívit a editovat, změnit různá nastavení. Předpokládajme, že toto dělat nemusíte pro jednoduchost a začneme s vlastní prací. V této části obrazovky můžeme i hned dávat různé naše soubory. Já pro přehlednost si zde zvolím různé složky. Složku pro video, složku pro hudbu a například složku pro titulky. Tak. A teď si do těchto jednotlivých složek nahraju zdrojové soubory. Tak třeba si nahraju tento videosoubor, který byl natočen pomocí videokamery. Teď je ještě důležité, jestli máte videokameru, která si ukládá záznamy videa na hard disk nebo na jiné paměťové médium, například SD kartu, a nebo si to ukládá na pásku. Pokud máte digitální kameru, ukládá se na pásku, tak pak vám nestačí jednoduché přehrátí z pásky na hard disk, potřebujete video takzvaně zachytit, k tomu poslouží volba capture. Takže v této části obrazovky video zachytíte a ono se vám převede do DV formátu souboru, který si uložíte na hard disk a pracujete s ním potom stejně jako já třeba s tímhle s tím souborem, který má příponu koncovku M2TS. Tak, mám zde vložené tedy video, mohu se kouknout na prezentaci tohoto videa. S mým úkolem pro tento studijní účel, řekněme, že z tohoto videa, které je 7-minutové, budu chtít udělat méně jak 10-sekundový náhled různých situací, co se zde v tomto 7-minutovém klipu událo. Potom ještě nějaké úseky můžeme podbarvit hudbou, kterou můžete mít zase uloženou v různých formátech, MP3 nebo WAV, jakékoliv zvukové formáty. Tato premiéra s tím jistě bude dokázat pracovat. Titulky mohou být buď vytvořené v rámci premiéry, a nebo můžeme pracovat pomocí titulku například vytvořených v Adobe Photoshopu. Tak a nyní tedy přikročíme k vlastnímu stříhání tohoto zdrojového videa. Abychom toto video mohli stříhat, tak ho jednoduše přesunu do tohoto zdrojového monitoru. Hned se mi ukáže vlastně, co bylo obsahem tady tohoto malého náhledu. Jakmile si budu toto video posouvat, tak mohu vidět, že tímto jezdcem najezdím na různou časovou stopu tohoto videa. Mohu si jej takhle přehrávat, případně posouvat po jednotlivých snímcích dopředu. Řekli jsme si, že toto video má, tady je to vidět, 25 snímků frame per seconds, takže jakmile bych 25krát takhle klikl, tak video posunu o 1 sekundu dopředu. Tady mám teda začátek přehrávání, konec přehrávání, posun dopředu, dozadu a potom značky začátek označené sekvence a konec označené sekvence. Je dobré znát různé zkratky, které nám potom urychlí výsledné zpracování videa, jakože pro start stop je písmenko K, pro posun dopředu písmenko L, pro posun vzad písmenko J, pro
začátek písmenko I jako in, mark out, takže písmenko O nám označí konec zpracovávání videosekvence. A potom, když si tady tuto sekvenci vybereme, tak těmito dvěma, tady mám možnost vložení buď jedním způsobem nebo druhým. Vysvětlíme si potom, jaký je v tomhle tom rozdíl. Takže tyto dvě volby se dějí buď klávesou, kde je čárka nebo tečka na české klávesnici. Tak, já si tady jen tak namátkově zvolím krátký úsek. Tak, řekněme, velmi krátký úsek. A teď tento krátký úsek, možná sekundový, si chci vložit tady do timelineu, do této pracovní části pracovní části premiéry. Zvolím to tak, že použiju tady tuhle ikonku a ono se mi to tam vložilo. Aby to poměrově vypadalo dobře, tak si můžu tuto část obrazovky takhle zvětšit, případně ji můžu ještě tímhle s tím jezdcem různě upravovat. Mám tedy první úsek videa, který se mi líbil z tohoto zdrojového monitoru, source monitoru. Je vidět, že jsem zvolil více jak dvousekundový snímek. Zvolím teda jen tak zase jiný úsek. A teď si pomůžu klávesovou zkratkou O, což je mark out. A nyní tedy zvolím zase jednu z těch voleb. Tady, jak se mi vkládá nové video, tak pokud použiju insert, tak se podívejte, co se mi stane tady. Ono, to první video, jako kdybych ho rozřízl a mezi to vložil právě nové video. Teď nyní použiju standardní klávesovou zkratku ve Windowsu Ctrl Z, navrátím se do původní polohy a teď zkusím tady Override a nové video nezpůsobilo rozpůlení nebo rozdělení strojového klipu, že mezi to bylo nacpáno nové video, ale jakoby to přemazalo to, co tam bylo, na to se takhle nalepilo. Tak, mám tedy zatím takhle vložená dvě videa, zkusíme ještě vybrat něco třetího. Tak, máme tedy třetí video. Teď, když chci nalézt konec tohoto videoklipu, mohu tak použít třeba tuhle tu Go to the next edit point. Tak, dostal jsem se na konec, můžu se ji dostat na začátek toho videoklipu zvoleného. A teď teda použiju tuhle tu volbu. Mám nyní tedy vybráno 10 sekund videa, které dále budu ještě operovat, takže udělám přechody mezi těmito snímky, případně si můžeme ještě trochu pohrát se zvukem a přidat tomuto videu titulky a pak bude následovat závěrečný export, kdy dostaneme jeden zdrojový videosoubor, který můžeme sdílet s našimi přáteli, archivovat ho, dát ho na Facebook, vše dle libosti. Tady je vidět v této pracovní části monitoru, že mám zde tři videostopy, video 1, 2, 3 a pět audiostop. Tento počet videostop mohu různě operovat, takže vymažu například prázdné videostopy nebo zvukové stopy. Mohu též tyto videostopy různě měnit, třeba stopa 1. To, do jaké části videostopy se mi ono video vkládalo, tak
Tady je volba Assign Source Video, přiřaď zdrojové video. Když bych třeba měl označenou tuto videostopu a vložil tam video, tak potom je vidět, že se mi právě vkládalo do této videostopy. Já se teda ještě označím to předchozí video. Tak. Nyní tedy přistoupíme k tomu, že uděláme přechod mezi těmito dvěma klipy. Tady, když si přehraju tenhle ten přechod, tak tady je vidět, že je takový ten ostrý přechod, kdy scény se prostě vystřídají během jednoho frameu. Tady je vidět ten přechod. Vyberu zde tedy video transitions, video přechody, je zde velké množství voleb, použiju jen tak pro ukázku tady cross dissolved. Vezmu teda tento soubor a přetáhnu ho na místo styku těch dvou klipů. Tak. Tady, když pomalu budu přesto projíždět, tak tam je vidět, jak se videoklipy postupně prolínají. Jaký jsem zvolil přechod, si mohu udělat obrázek tady ve složce Effect Control. Když kliknu na Cross Dissolve, tady tenhle ten přechod, tak se mi tady zobrazí nastavení tohoto přechodu a jakmile tímhle s tím jezdcem pojedu, tak tam je vidět, kdy zdrojový klip A se mi postupně překrývá dalším klipem B. O tom, jak vypadá výsledný efekt, mohu zaškrtnout tuhle volbu a místo A a B klipu se mi zobrazí konkrétní scéna. Tak, řekněme, že tady tenhle ten přechod máme udělaný. Stejného přechodu bychom mohli docílit i tak, kdybychom tohle video si takhle přemístili na tohle video. Teď je vidět, že tady máme viditelné pouze to horní video. Tady tyhle ty videovrsty fungují jako průhledné folie, na které vkládáme různé snímky. Samozřejmě, že když ten snímek je neprůhledný, tak nám neumožňuje vidět to, co je pod tím. Já, když kliknu na nastavení tohoto snímku a mám stále otevřenou složku Effect Control, tak tady je vidět opacity, což je neprůhlednost, která je zde nastavená na 100%. Jakmile budu tenhle ten parametr měnit, najedu na ní a teď myší pohybuju doleva nebo doprava, tak tam je vidět, že čím je nižší číslo, tak tím více vidím informací z toho klipu, který se nachází pod tím naším vybraným klipem. A nyní, protože jsem si dal za úkol to, že budu simulovat to, co jsem udělal tímhle s tím přechodem cross dissolved, tak najedu si na místo, kde tento klip končí. Označím si to a tomhle místě si přeju, aby byl tenhle ten klip již na 100% opacity, což znamená, že je plně neprůhledný. Ale jakmile pojedu na začátek tohle z toho klipu, tak budu chtít, aby zde zase byla úplně plná průhlednost. Takže si zde označím další keyframe, což je bod změny a tomuto bodu přiřadím nulovou hodnotu opacity. A tady, když pojedu pomaličku, tak tady je vidět, jak toto číslo postupně narůstá, tak se mi překrývají oba dva klipy a až potom už je viditelný pouze ten horní klip. Tak, a teď, co jsem tady vlastně udělal. Jednak tento klip
nebo jednotlivé parametry jdou nastavovat pro celý vybraný klip najednou, anebo se mohou měnit v čase. Pakliže se tyto parametry mění v čase, tak tady je taková volba toggle animation, kde nenastavuju pouze jednu hodnotu pro celý zvolený klip, ale dávám právě možnost na časovou osu tohoto klipu vkládat keyframey a těm měnit hodnotu. Například tento keyframe pro tuto neprůhlednost, kterou jsme nastavili, má v tomto bodě 0 a na začátku teda má tady měl stovku a tady má 0. A premiéra si potom už sama dopočítá jednotlivý průběh. Znamená to, že lineárně aproximuje celý průběh, že v polovičce mezi těmito keyframey potom bude dosahovat 50% průhlednosti. Voleb, které mohu nastavit třeba v tomhle tom základním okně, je celkem hodně. Třeba typ prolínání obou klipů. Je vidět, že tady je více jak 20 různých voleb. Teď jsem vám to ukazoval pro tuhle tu normální, přirozený způsob prolínání. Existují další, ale těchto z těch voleb, které by se daly použít, je velké množství a není ani účelem, abych všechno při této prezentaci vysvětloval. Mým účelem, teď co jsem si dal jako za cíl, je pouze, abyste dokázali základní zpracování videa. Pakliže se budete zajímat o podrobnější nastavení, tak potom je nejlepší sledovat třeba na YouTube různá videa, která vám pomohou pochopit různé složité přechodové efekty nebo různé další způsoby zpracování. Tak, teď tedy máme tady tuhle tu videosložku takřka hotovou, ale je teď tady vidět, že se nám v této části prolínají dvě audio stopy a potom onen zvuk je úplně nepřehledný. Tak, a teď protože můžeme si říct, že tam chceme tuhle tu písničku ponechat, tak teď odstraníme tuhle tu část, kde se tenhle ten zvuk přerývá. Když kliknu na tento klip, tak je vidět, že vždycky mám video svázané s audiem, se zvukem. Pokud chci zpracovávat pouze zvukovou složku, tak nejdříve tyto dva klipy od sebe musím oddělit. K tomu slouží volba Unlink. K této volbě se dostanu, když si klip označím, zmáčknu pravé tlačítko myši, objeví se mi tahle tabulka. Zvolím teda Unlink a teď už je vidět, že mohu jak video, tak zvuk vybírat samostatně. Označím si tedy začátek tohoto klipu a teď v tomto místě chci zvukovou složku oddělit. Mohu tak udělat dvěma způsoby. Buď kliknu levým tlačítkem myši na konec tohoto klipu a mohu s ním takhle posouvat. Nyní mám tam umožněný režim, kdy se mi přimyká k různým záchytným bodům. Tady je to vidět, tenhle ten magnetek Snap. Kdybych ho neměl, tak potom se těžko budu trefovat do tohoto konce. Dám teď zpět, aby mi to tam ještě takhle najelo. Tuhle tu magnetku mám tady takhle ještě uspůsobenou. A nebo mohu použít třeba tuhle tu žiletku, která mi to takhle rozřízne. Nyní je tedy vidět, že mám tuhle tu zvukovou složku takhle od sebe oddělenou. Teď buď ji můžu vymazat, nebo pro případy, kdybych ji chtěl ještě potom použít, si ji mohu dát do jiné videostopy, audiostopy. Teď, že jsem ji dal do jiné videostopy, audiostopy, tak v zásadě se nic nestalo, protože ten zvuk tam pořád ještě je. Ale tuto audiostopu mohu vypnout a potom, jestliže si poslechnu, tak už tam bylo vidět, že
už slyším jenom tu, kterou jsem si předtím přál tam mít. Teď teda ještě jednou to projedu, jestli ještě něco jiného udělat. Tak a třeba řekněme si, že závěr chci, aby se mi video zčernalo a nebo třeba řekněme zmodralo, ať máme trošku jiný způsob zpracování a zvuk, aby se stišil. Zvuk uděláme jednoduše tak, že tady v této části je audio mixér a my onu zvukovou složku můžeme udělat tak, že buď tady si zase označím keyframe, tak teď ho tady mám, stejně tak mohu i na konci si keyframe označit a takhle akorát to zatáhnu dolů a tady je vidět, že tahle ta žlutá úsečka se mi tady sklápí dolů, což v našem případě bude znamenat snížení hlasitosti. Tak. Ale stejného efektu dám vám teď Ctrl Z, abych se vrátil zpátky. Je teď tady vidět, že zvuk má původní hlasitost. Mohu docílit tak, že tady mám tento zvuk ve audiostopě číslo 2. Zvolím si tady v této záložce, v tomto audio mixéru, že chci zpracovávat tuhle zvukovou složku. Tady zvolím možnost touch. Kdybych do ní chtěl třeba nahrávat zvuk z mikrofonu, tak zvolím write. Nyní teda touch, protože se budu dotýkat tady tohle z toho posuvníku a budu měnit hlasitost. Teď, abych to ještě stihl přemístit, tak teď dám teda přehrávání a teď takhle táhnu dolů. Tak. A teď, když se kouknu, tak sledujte jednak tenhle ten posuvník, který postupně pojede dolů a potom ještě hlasitost zvuku. Tak a dosáhli jsme v zásadě úplně stejného efektu jako předtím. Tak a teď chci, aby jak se blíží konec téhle z té videostopy, tak aby mě video modralo. K tomu si zde vytvořím novou položku, New Item, a to je Color Mate. Tady už se mi automaticky nabídne rozlišení stejné, jaké jsem si vybral v sekvenci při zakládání tohoto projektu. A teď si tady vyberu barvu, řekněme třeba tuhle stu, a tady třeba modrá obrazovka. Teď se mi teda vytvořil tady tenhle ten soubor. Stejně tak jako video si mohu ho dát i sem a říct, že třeba budu chtít pouze dvousekundové video, takže dám out. A teď tady si mohu přetahovat buď pouze obrazovou složku nebo pouze audio složku. Samozřejmě teď jsem vytvořil soubor, který žádnou zvukovou složku nemá, takže takhle si mohu uchopit pouze tu video složku. Jo, já jsem vlastně vytvořil dvousekundové, ale 0,2 sekundy, takže teď si to takhle ještě krásně roztáhnu. A teď, protože tenhle ten soubor, ta modrá obrazovka, když na to takhle kliknu, tak má 100% neprůhlednost, čili jakmile na ní najedu, tak vůbec nedochází k prolínání s tím klipem, který je níže. Mohu tak zase udělat třeba tak, že si sem dám tenhle ten efekt Cross Dissolve. Tady je vidět, že se zrovna stalo to, co jsem takhle potřeboval. A nebo to můžu docílit tak, že ho vymažu. To udělám tak, že na něj kliknu levým tlačítkem myši, objeví se, potom kliknu na pravé, objeví se volba Clear, vymažu to a teď zase tady si zvolím keyframe na začátku, tomu udělím 0%, čili maximální průhlednost,
dojedu si takhle posuvníkem na konec klipu, zase zvolím další keyframe, tomu dám 100% a teď, když si to takhle projedu, tak přesně je to, co jsem potřeboval. Tak a nyní přistoupíme k tomu, že vytvoříme alespoň jeden titulek k tomuto filmu, a to hned na začátku. Titulek vytvoříme ze stejné volby, jako jsme vytvářeli modrou obrazovku. Kliknu někam do volné části této části obrazovky, kde mám skladovány jednotlivé soubory. Zvolím New item a teď zvolím volbu title, titulky. A teď titulek třeba dám začátek. Tak a teď se mi zobrazí jako podkladní snímek ten, kde se právě nachází tenhle ten posuvník. Chci to někde dát potom ten titulek na začátek, tak ať si to už předem takhle nastavím, tak jsem to posunul do tohohle z toho místa. Teď třeba si budeme přát mít pod titulkem nějakou takovouhle barvu, nebo respektive ne barvu, ale tvar. Zvolím tomu něco světlejšího. Mohu zvolit právě neprůhlednost, ať je to částečně průhledné. Je tady velké množství, co se tím chci udělat, plnit to různou texturou, jiný rámeček a tak dále. To teď se tím úplně nechci zabývat, pouze tam chci dát titulek. Zvolím si ještě typ písma, třeba Arial. A teď, protože se jedná o divadýlko Romaneto, tak tam napíšu Divadelko Romaneto. Znova. Tak, jsem teď. Tak, protože se jedná o divadelko Romaneto, tak zde napíšu tedy divadelko Romaneto. Tak, teď to mám pořád ještě nastavenou původní barvu, kterou teda změním třeba na zelenou. Takhle. Myslím, že ještě to není ono. Změním velikost písma. Posunu to sem. Mohu to ještě třeba roztáhnout trošku víc. Změním barvu třeba na červenou, takhle. Hodně sytě červenou. Tak. Takhle třeba. Tak, nechme to takto být. Řekněme, že tento titulek máme hotový. Co jsme tam viděli, ještě jsou tyhle ty obdélníky, které nám značí bezpečné rámce videa, kdy vždycky bude to naše video zobrazeno. Tak teď jsme teda vytvořili tenhle ten titulek. Jo, jenom přesunu takhle do tohohle z toho adresáře, aby byl vždycky skrytý. Vezmu ho stejně jako videosoubor nebo cokoliv jiného a přetáhnu ho takhle na tuhle tu stopu. Upravím jeho velikost a teď, když takhle přijedu tímhle s tím posuvníkem, tak je vidět, že tenhle ten soubor tam takhle mám. A zase mohu mu přidat různé přechodové efekty. A jenom tady ten Deep to Black vymážu a dám tam třeba Additive Dissolved. Tak a teď ještě co si můžeme ukázat u tohohle z toho klipu, je, že si třeba přejeme, aby se tenhle ten titulek různě natřásal, aby nebyl úplně tak statický, jak se teď jeví, tak k tomu nám poslouží tenhle ten efekt motion.
kdy už si předem označíme, že se bude v čase měnit jednak pozice tohohle toho titulku a potom ještě měřítko titulku zvětšení nebo zmenšení. Tak necháme třeba první část, dokud se nám to neobrazí plně tady v tom základním nastavení, a potom už další frame můžeme takhle tenhle ten titulek mírně posunout. Tenhle ten posun toho titulku můžeme buď realizovat přímo takhle myší, držím teď stisknuté levé tlačítko, a nebo tady změnou těchto těch parametrů, teď hýbu osou X, tady hýbu osou Y. Tak teď jsem s tím jenom takhle skočil, řekněme, že se to po třech framech vrátí do původní polohy. Zase necháme uběhnout pár frameů a tady třeba změníme měřítko. Takhle. A po třech framech to vrátíme na původní hodnotu. A teď, když se takhle koukneme, teď teda zmáčknu přehrávání, tak mi to takhle jen tak poskočilo. Samozřejmě, že s tím se dá potom trošku pracovat. Teď to bylo jenom takhle z didaktických důvodů. Nevypadá to pěkně, ale s tím se dá poradit. Tak pokud například chci s jednou nebo více videostopami pohybovat, třeba z důvodu toho, že někam tady na začátek budu chtít vložit videoklip, tak to mohu učinit pomocí tady tohohle z toho nástroje Track Select Tool. Ten nám jednak umožňuje pohybovat s celou videostopou. Tady je vidět, že pohybuju pouze jednou videostopou, ale protože tahle videostopa má v sobě klip, který je spojený se šťastouhle s tou audiostopou, tak se vlastně pohybuje celý klip. A pokud zmáčknu zároveň klávesu Shift, tak z jedné šipky se mi stanou dvě šipky a pak pohybuju vlastně vším, co je napravo od šipky. Tady je celkem dost slušných nástrojů, je dobré, když se to prozkouší. Jsou to nástroje, které jsou hodné zejména na kontrolu různých přechodů, jestli je to přímo ten přechod na tom frameu, který jsem potřeboval nebo ne. Kontrolu těchto přechodů je možné udělat také pomocí trim monitoru. Ten se nachází tady ve záložce Window. A je tady trim monitor, dá se taky spustit klávesovou zkratkou T. A tady si mohu přehrát ten přechod, který se zrovna teď tady mám nastavený. Vždycky mi přehraje prvních 5 sekund z toho prvního klipu a potom dalších 5 sekund z toho druhého klipu. A pak už můžu měnit, tady tenhle ten klip trošku posouvat. Teď teda jsem do toho klikl a držím levé tlačítko a přesně sledovat, kde jaký frame má být ten konečný toho zdrojového souboru. A tady je potom vidět, že se mi mění i délka toho videoklipu. Tak. Já teď teda dám Ctrl Z, vrátím to do původní polohy. Je to velmi mocný nástroj právě pro takovou finální úpravu střihu. Tak a teď myslím, že máme tu hlavní část hotovou a podobným způsobem pravděpodobně budete pokračovat i v dalším zpracování videa. To, jak by potom mohla vypadat finální podoba již zpracovaného videa v náhledu na timeline, si můžeme ukázat ještě později. Teď si představme situaci, kdy už máte video plně zpracované a chcete jej vyexportovat do souboru.
Můžete nejdřív si udělat třeba náhled, protože v tomhle tom programovém monitoru, když si to teď spustím, tak se mi video bez problému přehrává, ale jakmile bych tam použil nějaký složitější videoefekt, což jsme si vlastně ani neukázali tady některé videoefekty, můžeme třeba videoefekt nastavit tady, že jak se postupně smavuje, tak můžeme třeba dát rozostření. To rozostření třeba uděláme tady pomocí třeba tady fast blur a nastavíme rozostření třeba tady od tohohle z toho momentu. Dáme tady časovou a tady zvolím třeba 15. A tady je vidět, jak od tohohle z toho keyframeu, kde mám 0% této funkce, se mi video postupně rozostřuje. Možností, co zde ještě navolit, je hodně. Nechám to potom zase na vašem vlastním studiu. Myslím, že pro normální zpracování videa, pro první kroky, pro začátečníka, toto zatím není třeba vysvětlovat. Důležité je vědět, s jakou koncepcí se video zpracovává a zbytek se potom můžete buď naučit sami, anebo zase se zúčastnit různých diskuzí, anebo si přečíst návod. Tak. Teď, nyní, v této okamžiku mám video zpracované a chci jej vyexportovat. Tak export videa provedu tady ve složce File, zvolím export. Nyní tady mám více možností, kam export provádět, buď třeba znova na pásek, pokud používám nějakou DV kameru, ale my, protože chceme si uložit náš výsledný projekt, naše výsledné video do souboru na harddisku počítače, tak zvolím složku Media. Chvíli se to otevírá. Jaká nastavení tady provedu? Nejdříve je třeba si zvolit formát výsledného výstupu. Jestliže jsme natáčeli ve formátu H264, takhle jsme v tomhle formátu měli zdrojová videa, tak můžeme i stejný formát vybrat na výstup. Je vidět, že video se nám uloží do formátu MP4, což je velmi progresivní způsob komprimace videa. Toto video zabere velmi málo místa na harddisku a hodí se potom třeba do našeho archivu. Pakliže si tyhle soubory ukládáme na nějaké médium, zaberou málo místa. Na druhou stranu ten soubor je velmi náročný na procesorový čas, takže jestliže máme nějaký slabý počítač, tak potom toto video bude hodně zatěžovat procesor. Můžeme si však zvolit i jiné formáty, například MPEG, pro případ, kdybychom třeba si z výsledného souboru udělali DVDčko, nebo dobrý soubor je také třeba Windows Media, což má potom koncovku VMV. Pro náš účel zůstanu tady ještě u té MP4 formátu. Nyní si můžu vybrat, jestli chci exportovat jenom video nebo pouze zvuk. Chceme oboje. Teď ten zbytek pravděpodobně můžete nechat být nastavený taky, jaký je. Samozřejmě můžete měnit, ale teď z důvodu zkrácení naší prezentace nechám to být tak, jak to je. A teď si už jenom zvolím jméno tohoto souboru, tak jak stříhat filmy dáme, bude to mít teda koncovku MP4 a dám export.
protože to naše video bylo jenom 10-sekundové, tak je vidět, že zpracování exportu netrvá skutečně dlouho a je to rychlá, možná čtvrtminutová záležitost. Tak a mezi tím si tady tenhle ten soubor naleznu. Je vidět, že už ho mám hotový. Takže se mi nakonec vytvořil 7,5 megový soubor a když si ho spustím, tak tam je vidět, že trošku s tím zvukem jsem tam nějaký frame zapomněl, ale to už nebudeme opravovat. Tak a hotovo. Nyní, jestliže jste pozorně sledovali, tak věřím, že už umíte stříhat perfektně video. Nyní, co bych ještě mohl ukázat, je, jak vypadá již třeba hotový nějaký jiný projekt, abyste si udělali představu, jak hodně se liší od tohle z toho našeho vzorového projektu. Tento projekt tedy zavřu. To, co jsme nedělali během naší prezentace, je ukládání. Tady vidět, že za názvem, který jsme si zvolili, je hvězdička. Jakmile zase pomocí standardní klávesové zkratky Ctrl S tento projekt uložím, tak se mi uloží a hvězdička zmizí. Čili mám teď uloženou nejaktuálnější verzi. Jakmile bych udělal nějakou změnu, řekněme, třeba tady tohle to jenom trošku posunul, tak hned se mi tady zase hvězdička objeví, protože ta uložená verze nesedí s tím, co teď akorát aktuálně zpracovávám. Dám teda Ctrl S, uložil jsem, tento projekt zavřu a otevřu si třeba tady tenhle projekt, který jsem zpracovával minulý týden. Tak a tady je vidět, že v čem se vlastně liší, je tady větší množství videostop a tady jednak jsem vytvořil více titulků, jsou tady ještě nějaké soubory, které působí pro efekt filmu, ten soubor je třeba tady vidět, ten soubor Dust, že působí efektem přerivu dvou filmových pásků. Tady se objevuje a zase zaniká titulek pomocí jednoho transition efektu. Tady je vidět, že jsem používal ostré přechody. Celé to podbarvuje muzika, teď když tady dám teda tak, tady tenhle ten counter, ten je přímo objekt, který je možný vytvořit tak, jak jsme tvořili titulky, anebo modrou obrazovku předchozí části, tak je možné vytvořit tenhle ten counter tady ve volbě New Item a je tady Universal Counting Leader, což je toto, to odpočítávání. No. A jinak v zásadě se tenhle ten projekt nelišil od toho, co jsme si ukázali. Pak mám teda tady různé ještě efekty, kdy jsem sem přidal obrázky, jako třeba tohle z toho žlutého panáčka. Teď, když si ho takhle označím, tak je vidět, že tady mám množství keyframeů. Třeba nyní je tady keyframe pro rotaci, kdy mám rotaci 0. Posouvám to dál, takhle pomocí frameu a je vidět, že rotace narůstá. Teď se blížíme ke keyframeu, který tady mění jeho pozici. Tak a teď mi takhle padá dolů. A stejně taky u těch hvězdiček. Teď tady dosáhnu keyframeu pro polohu
a nyní je vidět, že už tady tahle ta osa Y se postupně mění a hvězdičky padají. A stejně tak i ten filmový pásek, keyframe, změna polohy. Takže velmi jednoduchý efekt a celkem dobře to potom vypadá ve výsledném videu. No a takovýchto efektů bychom si potom mohli ukázat ještě velké množství. Takže děkuji za pozornost a přeji vám, abyste své video zpracovávali s nadšením a učili se potom ještě další možnosti, protože premiéra ji skýtá skutečně velké množství a je potom na vás, jestli budete používat pouze ty základní efekty, které jsem vám ukázal, což znamená střih, přechody, titulky, anebo jestli svůj repertoár trošku víc rozšíříte a budete toho využívat víc. Tak, přeju vám hodně dobré práce.